Brazil a tým repre, tak jsem dala možná ze stejný zájem vlastně, no. To bylo přímo do Šibenice, to bylo trošku ještě hezčí gol, no. Ale nebyl takhle důležitý zápas, byla to sice kvalifikace. Zápas vysoko hodně. A furt jsme si říkali, že jak my budeme balóny klidně na půlce hřiště, tak ať zkusíme prostě vystřelit, že fakt je vylezla. Takže asi to, proto jsme furt to, každá to měla na mysli, no, akorát bohužel víc těch střel nebylo. Tak hlavně naše manažerka furt chce, abych střílel z dálky, protože na tréninkách to většinou trefu, a vždycky ze mě namašli, protože v zápase většinou nevystřelím. Takže jsem ji poslechla a jak našel na mě balón, tak jsem věděla, že prostě vystřelím. No. Tak to jste sami viděli, oni nás mačkali, já jsem v tomhle lepší, ale myslím si, že úplně vyložený šance tam neměli, maximálně dvě, tři, to jsou těsně vedle, ale zase za 90 minut si nemyslím o takovýhleho týmu, že by to bylo nějaký úplně extra výkon. Zajeli jsme přinutit, že nevěděli, co mají hrát, protože jsme je dobře bránili. Strašně, jako tohle je můj nejsilnější zážitek a myslím si, že to asi snad už nic nepřekoná. Tolika diváků jsem opravdu nečekala a bylo to neuvěřitelné před nima hrát. Rozhodně, jako myslím si, že fakt na tenhle den nikdy nezapomenu a byla jsem vyjetá, bylo to fakt nádherný.